vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh a vítám vás u Coffee Breaku, což je věžba z kávové sedliny. Já už jsem si tady udělal kávičku, ale víte co, že mě tentokrát chodilo. Já ji tady teď ještě takhle budu míchat, protože mě chodilo, že dnes mám do té kávy ještě něco přihodit. Uvidíme, jaký to bude mít vliv. Mám tady hřebíček a mám tady skořici. A mě chodilo, že mám dát do kávy ještě hřebíček. Tak a tu skořici. Tak teď to zamíchám, nechám to chvilinku. Ježíš, to krásně voní. Mám normálně na ní chuť, ale je to věštecká káva. Tak. Nechám ji teď chvilinku. Ustát. Možná bych ji mohl ochutnat, co říkáte. A vy si zatím přemýšlejte nad svojí otázkou, nad tím, co vás zajímá. Protože samozřejmě to můžete vztáhnout ke své otázce, tu věžbu, a nebo nechte promlouvat tu věžbu jenom tak. To je dobrá kávička. Tak jo, tak já jdu takhle pomalinku slívat. Cinky linky, tentokrát jsem si tady nepřipravil. Čekejte, já si tady vezmu hned ještě ubrousek uháčkovaný, abych si neušpinil ubrus. Tak. A podíváme se na to, co nám chce povědět kávová sedlina. S hřebíčkem a se skořicí. Tak. Já vám to trošičku nakloním, abyste to dobře viděli. Možná bych vám to mohl ukázat víc zblízka, taky vidíte. Mrkněte sami, co v tom vidíte. Tak. Musím říct, že víc než tohle to všechno okolo, mě vlastně hodně zajímá tahle ta celá část, která představuje jakýsi myšlenky, představuje všechno, co se tak člověku honí hlavou. A mně to přijde jako, že je to nějaký roztříštěný obrázek, něco, co se snažím v hlavě sesumírovat, ale vlastně ho nevidím pořád celý. Že mi k tomu, aby se mi složil tenhle obrázek, něco potřebuju. A otázka, co to je, co já potřebuju k tomu, aby se mi poskládal tenhle obrázek. Ten obrázek, o kterém hovořím, to je nějaká představa, co bych třeba měl dělat, nebo čemu bych měl věnovat svůj čas. Protože tady ty jednotlivé kousky, to jsou určitý útržky myšlenek. Kupříkladu, baví mě, já nevím, operovat. Baví mě dezinfikovat. Baví mě třeba komunikace s lidma. Baví mě a zase něco. Ale vlastně já, abych si správně zvolil to, co by měla být má profese nebo můj obor, tak k tomu mi ještě chybí kousek. Kousek vzdělání, nebo kousek zkušeností, nebo kousek nějaké informace,
Teda když přijde, tak se mi to tady složí a zjistím třeba, že budu výborný, já nevím, operatér ruky. Ku příkladu. Musím říct, že teď, jak říkám tyhle věci, tak mě chodí už vlastně od minulého týdne, že tady nějakou velkou roli hraje ruka jako taková ve věžbách, buď zraněná, ale je docela dost možné, že se někdo chce i věnovat profesně, jako nějakým chirurgickým zákrokům. Takže možná, že mezi vámi je nějaké určité množství lidí, asi nebude příliš velké, kteří se chtějí nějakým způsobem vyprofilovat profesně, ale pořád tam něco chybí. A teď, když o tom mluvím, tak tadyhle vidím papouška. A je to papoušek, ale má obrovsky dlouhý zobák. Úplně obrovsky dlouhý. A mě chodí, že k tomu, abych se mi poskládal ten obrázek, potřebuju nejdřív přepeřit. Potřebuju získat své vlastní peří. To znamená své zkušenosti, své know-how. A pak vlastně ty mé zkušenosti, mé know-how mi pomohou v tom definovat sama sebe. Že jenom z nějakého vzdělání to neudělám, nebo z převzatých názorů, nebo z učení, to prostě nepůjde. Já musím projít nějakou fází života, kdy budu sbírat zkušenosti. Co znamená, že sice možná teď chci být nejlepší operatér ruky, pořád mi to tady chodí dokola, ale třeba bude pro mě hodně výhodné vyjet na nějakou misi, já nevím, třeba jako Lékař bez hranic, ku příkladu, abych pozbíral ještě nějaké zkušenosti, než někde zakotvím, než někde začnu tvořit nějakou kariéru. A to mi všechno říká vlastně ten papoušek, který mě vlastně zve i do nějakých exotických oblastí. A možná, že i pro někoho bude hodně dobré, pokud si bude chtít ujasnit svoji profesní dráhu, aby se vydal na nějakou delší cestu, ne jako dovolenou, ale jako cestu, kdy si řeknu, že na té cestě se mi poskládá nějaká moje vlastní vize toho života. Dál to, co tady vidím, je půl měsíc. Takže tady budou hrát roli i nějaké fáze měsíce v tom, jak jsem moc nebo málo kreativní. No a když se podívám teď na tenhle ten zhluk toho hřebíčku a té skořice a té kávy, tak tadyhle je vyloženě z mého úhlu pohledu vidět někdo, kdo se drápe do obrovského kopce a je úplně bez dechu, ale zároveň z druhého vhledu v tom vidím velikého psa a malého psa. Malého psa, který leze po břichu toho velkého. Ten druhý pes táhne obrovskou kládu, teď to máme jako vlastně tu skořici, tu kládu, drží těma předníma prackama. A zatímco se takhle namáhá, tak ten druhý pejsek mu běhá po tom břiše, jako kdyby tam byl přirostlý symbioticky. Já hovořím o psech, ale vlastně ti psi zastupují naši psovitost nebo naši třeba přátelskost, co znamená, já teď táhnu nějaký větší náklad a pomáhám tím někomu, kdo se mnou je spojený symbioticky. Možná nemá teď tak silný krok, silný dech, aby zvládnul tu situaci. Já musím převzít tu větší odpovědnost. Zároveň tohleto, jako ten zvířecí motiv, mě vlastně vede i k zamyšlení nad tím, jestli tady není nějaký zvěrolékař nebo někdo, kdo chce pracovat jako zvěrolékař a vlastně si tvoří představu o tom, jak by mělo fungovat jeho podnikání. A zase je tu informace o tom, že tady musí hrát velkou roli mobilita.
tady ten prázdný motiv na spod hrnku vnímám jako náprstek. Tedy něco, co chrání můj prst před poraněním při nějakém výkonu. Při vyšívání, při sešívání. A i ten zobák toho papouška mě vlastně tak trošku připomínal i nějaký dlouhý nástroj, který mi pomáhá vykonávat mou práci. Tak, tady v té kávové sedlině, po té stěně, po té jemné, pěnové, vnímám jakousi horu, jakýsi kopec. A úplně se mi tady rozkrývá jako Afrika, jo? Že mám dojem, že tady někdo má odcestovat do Afriky a má tam naplňovat část nějakého svého poslání. A znovu je tady v té pěně lehce zmíněna, já nevím, jestli to vy vidíte, zase ta kláda, která má ale jakési trny, nějaké ostny, co znamená, že toto nebude jednoduchá zkušenost, bude velmi namahavá fyzicky, psychicky a podobně. Tak. A to je všechno, co v té kávě máme. Tady po povrchu ještě toho, nebo po okraji toho hrníčku jsou jakési informace, které sestupují teprve do té věžby, ale zřejmě víc se dozvíme až v příštím coffee breaku, takže to už teď nechám být. Já doufám, že někomu byly tyhle ty informace nápomocné, nebo že pokud jste uvažovali o své otázce, že vám symbolicky dala odpověď, no a budu se těšit někdy na viděnou příště. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoroňová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerelová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frýdecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózešová, Libušán, Golová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razumová, Lucie Rozaňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdenka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a Anonymní patroni. Děkuji pěkně.